Strana 53, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Cvičení A. 1 litr rovná se 10, kterých 10 jednotek objemu se vejde do 1 litru. Tak na to si pomůžu tady tou tabulkou. Takže 1 litr rovná se 10 decilitrů. Takže 10 decilitrů se vejde do jednoho litru. 1 hektolitr rovná se 100 litrů. Mhm. 100 litrů, takže litrů 100 rovná se 1 hektolitr. 10 decilitrů, takže decilitrů 10 rovná se 1 litr. Výborně. Tak, tabulku si nechám, tam mě pomáhá. 26 litrů rovná se 260 čeho? Tak 26 jsme zvětšili 10 krát, násobili jsme 10, protože jsme tady přidali jednu nulu. Takže litry 10 krát více na decilitry rovná se 260 decilitrů. 7 litrů rovná se 100 stokrát více, tady jsme přidali dvě nuly, 700 litrů. 540 decilitrů rovná se 54, tady jsme dělili 10. ubrali jsme nulu, dělili desetí, rovná se 54 litrů. 200 litrů rovná se 2, dělili jsme s tém, rovná se 2 hektolitry. No, Tohle bych chtělo ještě procvičit. Tak, podíváme se sem. 8 hektolitrů rovná se 800, násobím s tém 800 litrů. Mhm. 45 litrů rovná se 450 decilitrů, násobil jsem deseti. 300 litrů rovná se 3 hektolitry, dělil jsem s tém. 910 decilitrů rovná se 91 litrů. Aha, bezva. Tak a teďka vy. 860 decilitrů rovná se 86. Počkám. Litrů. 400 litrů rovná se 4 hektolitry. 19 litrů rovná se 190 decilitru, 50 decilitrů rovná se 5 litrů. Tak a já si myslím, že základní převody, jednotek objemu jsme dostatečně procvičili a pokud ne, tak máte k dispozici tabulku, můžete si jí třeba pomoct.